Suzuki Swift je malý hatchback, který zaujme hlavně ve městě, ale nestratí se ani při delších trasách. Kompaktní rozměry, obratnost a nízká spotřeba dělají z tohoto modelu ideálního společníka do každodenního provozu. Vzhled Swiftu je mladistvý a svěží, vynikají především dynamické linie karoserie, ostře řezané přední světlomety z LED technologií a charakteristická maska chladiče. Zadní partie jsou jednoduché, ale díky kontrastní střeše a sportovně laděnému difuzoru působí vůz sebevědomě a neokoukaně. Pod kapotou pracuje atmosférický čtyřválec 1,2 dual jet s výkonem 61 kW, doplněný o mild hybridní technologii. Ta pomáhá při rozjezdu a zlepšuje celkovou efektivitu motoru. I když Swift není žádný trhač asfaltu, motor má kultivovaný chod a dobře reaguje na plyn, ideální do městského provozu i na okresky. Přesné řízení, nízká hmotnost vozu a tužší podvozek přispívají k velmi svižnému jízdnímu projevu. Swift tak umí být i zábavný, zvlášť v zatáčkách. K dispozici je jak 5stupňový manuál, tak varianta s automatickou převodovkou CVT. Verze s pohonem všech kol je už na trhu téměř raritou, Swift ji ale nabízí i v této kategorii. Spotřeba se pohybuje okolo 4,5 litru na 100 km, což potěší hlavně městské řidiče. Interiér je jednoduchý, přehledný a ergonomický a nabízí dostatek místa i pro 4 dospělé, i když kufr je s objemem 265 litrů, spíše na kratší cesty nebo menší nákupy. Suzuki Swift je stylový a praktický hatchback, který sází na jednoduchost, nízké provozní náklady a spolehlivost. Pořídit ho můžete už od 379 900 korun.